Jak bychom se měli zachovat, když vyrazíme do obchodu a vidíme kolem sebe spoustu horlivě nakupujících lidí s plnými vozíky? Jak to udělat, abychom sami nepropadli panice? Takže v těchto situacích je určitě dobré se zastavit, můžeme se zhluboka několikrát nadechnout a vydechnout. Pomáhá také o něco nebo o někoho se opřít, v tomto případě třeba o nákupní vozík. Pomůže nám to takhle najít pevnou půdu pod nohama. V momenty, kdy panikaříme, je užitečné mít nějakou jasně danou strukturu, v tom nám může posloužit třeba dobře připravený nákupní seznam. Takhle budete přesně vědět, co máte koupit a nebude vás to nutit chaoticky pobíhat po obchodě. Zároveň je možné se na ten nákupní seznam dívat jako na něco, kam jednoduše přeneseme pozornost, soustředíme se na něco jiného, co je pro nás v tu chvíli uklidňující. Někdy může také pomoct si tu situaci nějak rozumově zdůvodnit. V naší situaci si můžeme třeba říct, že lidé, kteří mají plné vozíky, tak třeba nakupují prostě pro víc lidí nebo na více dní, aby nemuseli chodit do obchodu každý den.